moře, vždycky moře, ale bohužel letos to dopadne horama. Moře. V létě moře, v zimě hory. Moře. Ježiš, teď nevím, protože jich mám tolik, ale Aperol to není. A gin tonic. Grodino bez alkoholu a pak úplně všechno s alkoholem. Aperol. A víte co, samozřejmě já jako hodně cestuju, ale vždycky, když nevím a mám strašně málo času, tak a je to na poslední chvíli, tak vždycky je to Hvar, ostrov v Chorvatsku. A momentálně asi babičky na chalupě. V mém případě je to opravdu česká příroda. Já miluju naší zem, když všechno kvete a všechno je zelené. A můžu k vodě, můžu do lesa, můžu na houby, můžu na ryby, můžu ke koní, můžu vzít naše psy a jít někam do přírody. Miluji Itálii. Chata. Ani jedno. Chata. Chata je fajn, ale teď jsem byla i ve stanu na rybách. Já se štítím hmyzu a všeho, co po člověku leze, takže chata. Točená. Vanilková. Točenou mám spojenou s tím, když jsem ještě nežil v Praze a jezdili jsme sem s tatínkem na výlet, tak jsme si vždycky dali točenou zmrzlinu. A Kopečková, to je Itálie, a takže obojí a zmrzlinou můžu. Je napařovací žehlička. Spodní prádlo. No podle toho kam. Když potřebuju být za parádnici někde u moře, tak to víte, to my holky zbalíme toho opravdu hodně a zavazadel je více. Když jedu na ryby, tak je hodně spíš těch věcí na ryby, toho oblečení méně. Takže různě. Pas. No, tak jako dítě jsem nesnášela, když ty prázdniny končily. Teď asi jako dospělý člověk mám ráda, když končí, že klid zase. Neměla jsem strašně ráda slanou vodu, jak uschne a ta sůl se drolí na té kůži, což nemám ráda doteď, ale ta slaná voda mi vadí mnohem méně. Těžká otázka. Nedokážu na to asi na první dobrou odpovědět, omlouvám se. Krajinu. Památky. Krajinu. Mám bear spray, takže u grizzlyho mám ještě šanci, ale z žraloků mám fakt jako foby. Asi grizzly. Víš, ani jedno ne. jsou tady nějací hrdinové, kteří si vybrali. Když už si musíte, Agáta si třeba vybrala. Jo? Hmm? Ty brdě, tak to si na ní budu muset dát pozor asi teď. Love Island. Ani jedno. Love Island zní jako hot. Survivor to je hot, ale z té druhé strany. Tam jde oživ hot. Takže radši zůstat doma a koukat a fanit. Já si většinou dělám kratochvíle, ale jako opravdu se snažím vždycky jako v každý dní si je najít a to léto je o to víc. O tom si prostě jako sednout k tomu sluníčku, dát si nějaký ten drinčík a tak, takže. Nakládání okurek a vůně rajčat. Ve chvíli, kdy je člověk u moře, tak hodit kamínek zpátky, aby se třeba za rok vrátil. Jako mám radši samozřejmě grilování, ale je pravda, že těch táboráků z buřty bývá víc. A taky to má něco do sebe. Grilování. Grilování.